Sobotní podvečer vám přejeme z Marušku a chtěli bychom vám dneska ukázat, jak z tohohle plného mini plusu dáme ty chtěli na úzkovysoký rámek, na rámek, ve kterým standardně včelaříme, a využíváme k tomu tenhle ten malinko upravený úl, který je opět z dílny Alexe Bezrukova. A skládá se ze dna plodiště, ve kterém jsou rámky úzkovysoký 43,5, a nahoru potom přijde takový speciálně upravený medníček, kam přijdou převěsit plodové rámky tady z mini plusu. Takže pojďme se do toho pustit. Doufám, že nám bude přát počasí, protože možná nám vydrží počasí, protože to vypadá, že každou chvilku přijde nějaká pokáza. Včely budeme sklepávat rovně tady dolů. Tady jsou proužky mateří mřížky, které zabraňují tomu, aby se matka dostala zpátky klást na ty rámky, na kterým už prakticky nechceme. Tady se odlíhne veškerý plot nahoře a matka tady bude nucená klást to. Pokud se nám ji podaří teď najít, tak ji samozřejmě skapeme dolů, pokud ne, budeme doufat, že se nám ji podaří. Rámky z mini plusu využijeme samozřejmě v jiném včelstvu. Je tady spousta plodů. Mám někdy peroutku. Jo, má tu. Ten mladý rámek ještě ne úplně dostavěnej dokonce. Je to takový trošku nahulváta, ale ono se nedá nic dělat. Je toho plodu. Jako první rámek je tady krycí, kde jsou pilové zásoby a troška zásob. A krmítko naplněný cukerným roztokem tady na konci. V poměru 2:1, 2 kg cukru na litr vody. Některé ty plodové rámky už budeme moc pomalu zavěšovat sem do toho speciálu, aby to nebylo na zemi. To ještě moment. Jsou to teda všechny velice mírný, sedí na plodu. Krásně sedí na plodu. Radost s nima včelaři. Tady teda zlobili s nějakou mateří buňkou. Ještě tady mi troška trubčiny. Ten nám se odlíhne tam nahoře. Mala být matka na novém hrámku, co jsem dával minulý týden.
tady jak Dělničina, tak Trubčina. Tady je matka. Tady. Všechny včely z mini plusu je teda opravdu hodně. Je tady opravdu hodně. Můžete se přesvědčit sami. Na tu část. Teď vložíme folii. Tak abychom zakryli ještě ten vstup do toho krmítka. A už to bude tak hodná, že to podrží. A nahoru. Přijde rámek. Teda přijde tenhle ten nástavek se včelama. S plástama, kde je veškerý plot. Ještě nám teda nějaký plot samozřejmě zbyl a ten jsme upotřebili do dalšího oddělku malýho mini plusu. Podělíme s tím plodem některý mini plusy, který máme ještě samozřejmě v zásobě. A máme ještě takový vlastně, jsem zapomněl ukázat a patří tam. Je to něco, říká se tomu poddašník, říkají tomu tak Rusové. Krajinci je používají, že vlastně to není úplně nedosera, přišel úplně na to a vznikne tady místo. Ještě na folii, ale takže přátelé, za pár dní vám ukážeme, jak se tomuhle nově přemetenému včelstvíčku daří. Mějte krásný letní čas. Zase někdy na viděnou.